Nevadí, nevadí, hrej. Lukáši, lepší to dej. Dobře. Ruka. Dominiku, pojď. Dobře, Ondro. Pojď se bránu. Nevadí, dobře, hledal. Bělo, pojď mu pomoct. Daleko jsme nahrát. Ať tam. Dobře. Dobře, Kubo. Lukáši, pojď, Feli. Hraješ útok. Nahrá. Ještě.
Výborně, výborně. Hej, Matej, bojuj. Výborně. Pojď se na tím. Výborně. Pojď do své, pojď do své! A teď mu ho tam pošli. Pojď, pojď, pojď! Pojď! Hraj, hraj, Domino! Dobře, Marku, Počkej, Lukáš, Ondra pomůže. Kuba! Kuba! Kuba!